No co mi povíš, Klaudinko? Řekni ko. No co? To se jmenuju. Jak se jmenuješ? To se. Ne, jak se jmenuješ? To binda. A čí seš? To vám. Ještě jednou to řekni, čí seš? Čí seš? Babiko. Babičky seš? Jak se jmenuješ? Řekni to nahlas pořádně. Mami. No co? Mami. Mluv hezky. Mami. No, celou dobu tady brebentíš a když tě chce maminka natočit, tak nic Řekni. neřekneš. Tuli. Tam půle. Jo, ty se s taťkou tulíš. Jak máš teďku ráda? Ukaž nám, jak máš teďku ráda. A řekni ko. Moje tatina. Jo, je to tvůj tatínek, jo. Je. A řekni ko. Můj. Miluješ? Ano. Řekni- Miluješ taťku, je. Řekni miluju. Milu. Daj. Hati. Kam lezeš? Chceš mi dát pusinu? Ne. Je. Tuli. Ko. Daj. Tuli. A kde je bohoušek, Klaudinko? Kde? A jak to, že bohoušek spinká, ty ještě ne? No. A kde je Bobošek? No spinká v postýlce. Ale kdo je bohoušek? Je bohoušek tvůj tatínek? Ano. Jsi taková drnda. Nejsi drnda, tak to řekni nahlas. Jsi drnda? Mluv nahlas. Nahlas, Klaudinko. Ne. Jsi drnda? Co nejseš? Nejsem teda. Nejsi drnda, a co seš? Tolinta. A čí seš? To. A kde bydlíš? To. Ve školce, aha, tak jo, no.